Dobrý den, dnes vás vítám v obci Branišovice, kde mám pro vás rodinný dům o dispozici 4+1. Pojďme se na něj společně podívat. Dům je ideální pro ty, kteří hledají prostor s potenciálem k úpravám podle vlastních představ. Zastavěná plocha domu je 323 m čtverečních a stojí na pozemku o rozloze 608 m čtverečních a je připraven ke kompletní rekonstrukci. Dům poskytuje dostatek prostoru pro pohodlné bydlení s možností rozšíření a jeho slunný pozemek se zahradou zajišťuje soukromí. Lokalita má navíc dobrou dostupnost do Brna i do Znojma. Veškerá občanská vybavenost je v dochozí vzdálenosti, což z tohoto místa dělá ideální volbu pro rodinný život. Nejde jen o dům, ale o příležitost vytvořit si vlastní domov na míru, místo, kde se budete opravdu cítit doma. Tento dům vás uchvátí svým potenciálem a možnostmi, které nabízí pro budoucí bydlení. Nepromeškejte tuto jedinečnou šanci na vlastní kousek ráje v Branišovicích. Jmenuji se Jan Čech a rád vás přivítám na osobní prohlídce.